Dnes je 5. září 1990, 22 hodin 49 minut. Tomoko se rozklepala. Byla jí zima. V hrdle měla pořád vyprahlo. Vyndala z lednice velkou láhev koli a znovu si nalila. Ruce se jí třásly. Měla pocit, že jí něco stojí za zády. Něco. Určitě ne člověk. Do vzduchu kolem ní se rozprostřel nakyslý zápach tlejícího masa a celou jí zahalil. Nemohlo to být nic hmotného. Přestaň, prosím. 15watová žárovka nad dřezem začala blikat do rytmu trhaného dýchání. Musela být nová, ale moc spolehlivě teď nepůsobila. Tomoko náhle zalitovala, že nezmáčkla vypínač, kterým se rozsvěcovala všechna světla v kuchyni naráz. Teď už k němu ale dojít nemohla. Nemohla se ani otočit. Věděla, co je za ní. Pokoj v typicky japonském stylu s 8 žíněnkami tatami a buddhistickým oltářem věnovaným památce jejího dědečka. Rozhrnutými závěsy bylo vidět ven na travnaté prázdné parcely a na tenký proužek světla z věžáku za nimi. Nic jiného by tam být nemělo. Ve chvíli, kdy dopila druhou sklenici s kolou, tak do poloviny se už Tomoko nemohla hýbat vůbec. Ten pocit byl příliš intenzivní. To prostě nemohla být jen její fantazie. Byla si jistá, že se k ní právě teď něco natahuje, aby se jí to dotklo na krku. Co když je to... Ani nechtěla domyslet. Kdyby to domyslela, kdyby v té myšlence pokračovala dál, něco by se jí vybavilo. A ona se bála, že by tu hrůzu nemusela vydržet. Stalo se to před týdnem, tak dávno, že už na to zapomněla. Byla to Shuichiho chyba, neměl to říkat. Tak už to nikdo z nich nedokázal zastavit. Potom se ale vrátili do města a všechny ty scény, ty sugestivní obrazy se jim přestaly zdát tak hodnověrné. Určitě to všechno byl jen něčí hloupý vtip. Tomoko se snažila myslet na něco veselějšího, na cokoliv kromě toho. Ale jestli to bylo doopravdy. Telefon přece zazvonil, ne? Zatoužila se otočit. Chtěla se utvrdit v tom, že tam nic není a dostat se z téhle situace. Ale opravdu tu nešlo o nic víc? Po ramenou jí přeběhlo hrozivé zamrazení. Rozlilo se jí po zádech a začalo po páteři klouzat níž a níž. Tričko už měla promáčené studeným potem. Její tělo reagovalo příliš silně, než aby mohlo jít o pouhou představu. Neřekl někdo, že tělo je upřímnější než mysl? Ale další hlásek jí zároveň našeptával: otoč se. Určitě tam nic není. Jestli nedopiješ tu kolu a nevrátíš se k učení, kdo ví, jak zítra dopadne ta písemka. Kostky ledu ve sklenici zachrastily. Jakoby popíchnutá tím zvukem, Tomoko se bez rozmýšlení otočila. Dnes je 5. září, 22 hodin 54 minut. Těsně před ním naskočila na semaforu oranžová. Mohl přidat plyn a vletět do křižovatky, ale Kimura místo toho zastavil taxík u obrubníku. Říkal si, že tu třeba nabere zákazníka. Mezi Kimurův taxík a obrubník se vmáčkla motorka a zastavila těsně před přechodem. Kimurovi šly motorky na nervy, jak se proplétali dopravou a ustavičně se někam cpali, jako třeba táhle. Nevrle se na motorkáře zahleděl. Právě v tu chvíli, jakoby motorkář dostal silnou křeč, zvedl obě ruce a svalil se na Kimurův taxík.
S hlasitou ránou narazil do dveří a zmizel Kimurovi z očí. Motorkář ležel na zádech na silnici, škubal nohama a oběma rukama se snažil stáhnout si helmu. A vypadalo, že si ji klidně vezme i s hlavou, pokud to jinak nepůjde. Kimura si uvědomil, že s jezdcem něco není v pořádku. Nakonec si k němu tedy dřepl a zeptal se, stalo se vám něco? Přes sklopené hledí neviděl mladíkovi do tváře. Motorkář ho chytil za ruku a jako by ho o něco prosil. Skoro se na Kimuru pověsil. Neřekl však jediné slovo. Ani se nepokusil zvednout si hledí. Kimura začal jednat. Rozběhl se k telefonní budce. Zavěsil a když se vrátil, ležel už mladík zcela nehybně a rukama si svíral hrdlo. Zastavilo se u něj několik kolem jdoucích a ustaraně si ho prohlíželi. Kimura se mezi nimi protlačil a postaral se, aby všichni věděli, že sanitku zavolal právě on. Hej, pane, vydržte. Sanitka už je na cestě. Kimura uvolnil řemínek na helmě. Tvář měl nepřirozeně skřivenou. Jeho výraz se dal popsat asi jediným slovem. Údiv. Obě oči měl vyvalené a jasně červený jazyk zapadlý vzadu v hrdle, které ucpával, takže mu sliny vytékaly koutkem úst. Sanitka přijede už pozdě. Když se při rozepínání řemínku pod bradou dotkl mladíkova krku, necítil Kimura žádný puls. Celý se otřásl. Ta situace přestávala působit reálně. Kazuyuki Asakawa byl po celonoční šichtě dost vyčerpaný, ale spát se mu nějak zvlášť nechtělo. Všiml si, že se k němu směrem od Kudanšity blíží taxík a instinktivně zvedl ruku. Před 2 dny mu propadla průkazka na metro. Kdyby se i přesto rozhodl jet domů metrem, jisté 2 události by se nejspíš nikdy nepropojily. Ale tak už to chodí, každý příběh začíná nějakou náhodou. Taxík zdráhavě zastavil před jednou z palácových budov. Řidič byl menší mužík kolem 40 a podle těch červených očí se zdálo, že i on byl celou noc vzhůru. Na palubní desce měl nalepenou barevnou fotografii a vedle ní připsáno své jméno. Mikio Kimura. Asakawa upíral své únavou zarudlé oči ven z auta a myšlenky nechával jen tak volně plynout. Jedete shánět materiály pro článek? Vydechl a okamžitě zpozornil. Nechápal, odkud řidič zná jeho povolání. Jste přece reportér, ne? Od novin. Jo, vlastně spíš týdenního magazínu. Jak to víte? Kimura jezdil s taxíkem už skoro 20 let a dokázal zákazníkovo povolání s poměrně velkou jistotou odhadnout z toho, kde ho nabral, co měl zákazník na sobě a jak mluvil. To byste nevěřil, co se mi zrovna tady asi před měsícem stalo. Na světě se děje spousta zvláštních věcí. Hned na začátku vždy naznačil povahu celé historky, aby upoutal zákazníkovu pozornost. Asakawa už napůl klímal, ale teď strhnutím zvedl hlavu a začal se zmateně rozhlížet. Kimurův hlas ho vylekal a teď se snažil rozpomenout, kde to vlastně je. To je náhlá smrt dneska tak častá věc? Teda mezi těmi mladými? Cože? Ta věta rezonovala Asakawovi v uších. Náhlá smrt. Kimura pokračoval. Jo, přesně o to šlo. Stalo se to asi před měsícem. Stál jsem přímo tamhle. Sedím v autě, čekám na zelenou a z ničeho nic na mě spadne motorka. Ne, že by třeba jel a dostal smyk, ne. Stál v klidu vedle mě a najednou bác. A co byste si tipnul, že se asi stalo pak? No tak, ten řidič, vysokoškolák, 19 let, na místě umřel, pitomec. To by věřte, že jsem zíral. Asakawa poslouchal bez jediného slova, ale jako reportér s 10letou praxí už měl na podobné věci nos. Instinktivně si hned poznamenal řidičovo jméno a jméno taxikářské společnosti. A umřel vážně hodně zvláštně. Zoufale se snažil sundat si helmu.
Prostě si ji serval z hlavy. Jenom tam ležel na zádech a házel sebou. Já akorát odskočil zavolat sanitku a když jsem se vrátil, bylo po něm. Vzpomínáte si, který den a v kolik hodin se to přesně stalo? Větříte námět na článek, co? No, bylo to v září, myslím tak 4. 5. a někdy kolem 11. večer, pokud si vzpomínám. A co jste říkal, že bylo příčinou smrti? Zeptal se Asakawa. Srdeční selhání. Srdeční selhání? Tak zněla oficiální koronarová diagnóza? Měla za to, že se tenhle termín už ani nepoužívá. To si musím uvěřit. I to datum a čas. Mumlal si pro sebe Asakawa, když si to zapisoval. Jinými slovy, ten člověk neutrpěl vůbec žádná vnější zranění. Přesně tak. Ani škrábnutí. Bylo to jen z toho šoku. I když si myslím, že jsem z toho v šoku měl být spíš já, než on. Ze šoku? No, ta mrtvola vypadala, že je z něčeho v naprostým šoku. Asakawovi, co si zacvaklo v mysli, ale jeho vnitřní hlas hned jakoukoliv spojitost mezi těmi dvěma událostmi vyloučil. Je to jen náhoda. Nic víc. Jmenuji se Asakawa, pracuji pro Daily News. Pokud by vám to nevadilo, rád bych si někdy o té příhodě poslechl trochu víc. Ale vůbec nevadilo, usmál se potěšeně Kimura. Vlastně měl pocit, že je to dokonce jeho povinnost. Neteř Asakawovy manželky Tomoko Oishova zemřela 5. září kolem 11. večer v jejich domě v Honmoku. Příčinou smrti bylo údajně náhlé selhání srdce. Tomoko chodila do posledního ročníku střední školy, bylo jí teprve 17. Ve stejný den a ve stejnou chvíli zemřel 19letý vysokoškolák na motorce, rovněž na selhání srdce, zatímco čekal na křižovatce před Shinagavským nádražím. Mně připadá, že to nemůže být nic jiného než náhoda. O té druhé nehodě jste se doslechl od taxikáře a připomnělo vám to neteř vaší ženy. Podle mě v tom nic víc není. Reagoval na Asakawovo vyprávění jeho šéfredaktor Oguri. Právě naopak, opáčil Asakawa a významně se na okamžik odmlčel. Pak pokračoval. Ten kluk na motorce si těsně před smrtí zoufale snažil strhnout z hlavy helmu. No a Tomoko taky. Když ji našli, vypadalo to, jako by si před smrtí snažila utrhnout hlavu. Prsty měla pevně zapletené do vlasů. Podle mě v tom hledáte víc, než v tom doopravdy je. Vezměte si libovolné 2 události a při troše snahy u nich vždycky najdete něco společného. Říkáte, že oba zemřeli na selhání srdce. To je bolestivá smrt. Čili ona si začne rvát vlasy a on si zase cloumá s helmou. Mně osobně to připadá poměrně přirozené. V tu chvíli mu nezbývalo nic jiného, než se pokorně stáhnout. Pokud mezi těmi 2 událostmi nenajde objektivnější pojítko, nejspíš šéfredaktora nikdy nepřesvědčí. Asakawa si v duchu slíbil, že jestli nic dalšího nevyšťárá, nechá to prostě plavat. Byla tahle 2 nevysvětlitelná náhlá úmrtí skutečně jediná, k nímž v 11 večer 5. září došlo? Pokud ne, to jest pokud došlo i k dalším podobným událostem, byla by pravděpodobnost, že se jednalo o náhodu prakticky nulová. Asakawa se rozhodl, že si projde noviny ze začátku září. Vybavoval si, že asi před měsícem zahlédl v rohu stránky s místními zprávami nějaký podezřelý nadpis. Byl to jen krátký článeček, úplně vlevo dole. V 6:15 ráno 7. září byli na předních sedadlech vozu, zaparkovaného na prázdném pozemku u polní cesty v Ašině v Yokosuce, nalezeni mladý muž s dívkou, oba mrtví. Těla objevil řidič nákladního vozu, který náhodou projížděl kolem a nahlásil případ na policejní okrsek v Yokosuce. V době nálezu bylo auto zamčeno z klíčky v zapalování. Pravděpodobný čas úmrtí se odhaduje na pozdní večerní hodiny 5. září až brzké hodiny ranní 6. září. Protože okénka byla zatažena, předpokládá se, že mladý pár usnul a ve spánku se udusil, nicméně nevylučuje se ani možnost předávkování drogami za účelem spáchání společné sebevraždy z lásky. Přesnou příčinu smrti se nepodařilo zjistit, zatím však není důvod k podezření, že se jednalo o vraždu. Víc toho článek nenabízel.
ale Asakawa měl přesto pocit, jako by právě dostal žihadlo. Především mrtvé dívce bylo 17 a chodila na soukromou dívčí školu v Yokohamě, zrovna jako jeho neteř Tomoko. Mladíkovi, který si auto půjčil, bylo 19 a byl to vysokoškolský student, zrovna jako ten motorkář, který zemřel před Shinagavským nádražím. Odhadovaný čas úmrtí byl v podstatě shodný a příčina smrti rovněž neznámá. Mezi těmi 4 úmrtími musel existovat nějaký vztah. Nemohlo mu zabrat příliš mnoho času najít další společné znaky. Konec konců Asakawa přece pracoval pro jednu z největších novinářských organizací a na nedostatek informačních zdrojů si opravdu nemohl stěžovat. Asakawa pokračoval v pátrání po minulosti obětí, kdykoliv měl volnou minutu. Ale práce v redakci bylo tolik, že nepostupoval zdaleka tak rychle, jak doufal. Tomoko Oishova a Haruko Tsujiyová chodili na stejnou střední školu a byli kamarádky. Shuichi Iwata a Takehiko Nomi studovali na stejné vysoké a byli kamarádi. To bylo zřejmé i bez pracného prošetřování, které tuto domněnku skutečně potvrdilo. A z toho, že si Tsujiyová a Nomi vyjeli 5. září společně na výlet pod Okusu, jasně vysvítalo, že pokud nebyli přímo milenci, rozhodně k tomu neměli daleko. Když se poptali jejich přátel, dozvěděl se, že Tsujiyová skutečně chodila s nějakým vysokoškolákem z Tokia. Asakawa se snažil přijít s nějakým vědečtějším vysvětlením. Možná ti 4 byli ve stejnou dobu na stejném místě a všichni se nakazili nějakým virem, který napadá srdce. Ale. Asakawa při chůzi zavrtěl hlavou. Virus, který způsobuje náhlé srdeční selhání, tak to zase Vyšel po schodech a celou cestu si pro sebe mumlal. Virus. Ačkoliv na druhou stranu by se vážně měl pokusit přijít nejdřív na nějaké vědecké vysvětlení. Asakawa seděl před počítačem a v myšlenkách stále pronásledoval ten neznámý virus. Potřeboval si přepsat poznámky, které si právě udělal. Zítra v neděli se společně se svou manželkou Shizu chystali zajet na návštěvu k její sestře Yoshimi Oishové. Chtěl si na vlastní oči prohlédnout místo, kde Tomoko zemřela. Pocítit na vlastní kůži atmosféru, která tam dosud panovala. Shizu s cestou do Honmoku souhlasila. Chtěla svou sestru po tak hrozném neštěstí aspoň trochu utěšit. O skutečných manželových pohnutkách neměla ani zdání. Asakawa vyklouzl z pokoje a zaposlouchal se, co se děje dole. Pak vešel k Tomoko. Cítil se trochu provinile, že takhle proniká do soukromí mrtvé dívky. Podobné chování se mu vždycky hnusilo. Bylo to však pro dobrou věc. Pro porážku zla. Neměl na vybranou. Hned po tomhle pomyšlení si však v duchu vyčetl, jak se vždycky chytí každého důvodu, jakkoliv pochybného, aby nějak ospravedlnil svoje jednání. Ale vždyť tentokrát nejde o psaní žádného článku, hájil se. Snaží se přece jen přijít na to, kdy a kde mohli být ti 4 pohromadě. Je mi líto. Asakawa postupně prohledal kapsy všech šatů ve skříni. Kapesníky, útržky lístků do kina, obaly od žvíkaček, ubrousky, pouzdro na průkazku městské hromadné dopravy a studentská legitimace. Na legitimaci bylo něčí jméno. Proč u sebe měla cizí legitimaci? Členský průkaz klubu rekreačních středisek Pacific stálo tam. Pod tím bylo jméno Yukino Noyama, členské číslo a doba platnosti. Otočil průkaz na druhou stranu. Malým písmem 5 podmínek členství, k tomu jméno společnosti a její adresa. Rekreační středisko Pacific, přejete si? Ozval se hlas mladé ženy. Rád bych se zeptal, co všechno u vás mohu využít se členským průkazem. Tedy, ku příkladu, při 2denním výletu z Tokia, dodal. V našem středisku v Jižním Hakone nabízíme široký výběr možností, jak trávit volný čas, odpověděla profesionálním tónem.
A je tam možnost ubytování? Ano, jistě. Kromě hotelu nabízí tamní středisko i srubovou osadu s nájemními chatičkami. Mohu vám poslat brožurku? Ano, to budete moc hodná. A ten hotel a chatky, ty jsou otevřené i pro běžnou veřejnost? Samozřejmě, ale za vyšší ceny než pro členy. Asakawa si ještě řekl o telefonní číslo a zavěsil. Uvědomil si jednu důležitou věc. Pokud onen Nonojama Tomoko svůj průkaz půjčil, jistě by se po její smrti spojil s jejími rodiči, aby mu ho vrátili. Ale Tomočina matka o průkazu nic nevěděla a Nonojama na něj stěží mohl zapomenout. Takže co z toho vyplývalo? Podle Asakawy jedno jediné. Nonojama půjčil svůj průkaz někomu jinému z té čtveřice. Buď Iwatovi, Tsujiyové nebo Nomimu. Průkaz se nějak dostal k Tomoko a u ní také skončil. Nonojama se nejspíš spojil s rodiči osoby, které průkaz půjčoval. Pokud by se Asakawa spojil s rodinami ostatních 3 obětí, mohl by získat Nonojamovu adresu. Měl by jim zavolat co nejdřív, nejlépe ještě dnes večer. Pokud se mu nepodaří objevit nějakou stopu touhle cestou, je dost nepravděpodobné, že by mu průkaz poskytl ještě jiné vodítko k tomu, kdy a kde ti 4 byli pohromadě. V každém případě se chtěl setkat s Nonojamou a poslechnout si, co mu k tomu bude moct říct on. Večer, sotva se od Ojšových dostali domů, zavolal Tsujiyovým, Nomiovým a Iwatovým přesně v tomto pořadí. Všech rodin se zeptal, jestli se s nimi nespojil některý známý jejich dítěte a nedožadoval se členského průkazu do rekreačního střediska. Poslední osoba, s níž hovořil paní Iwatová, mu rozvláčně upovídaně odpověděla. Ano, někdo volal, někdo ze střední, kam chodíval můj syn. Nějaký starší chlapec, který tvrdil, že mému synovi půjčil nějaký členský průkaz a jestli by ho mohl dostat zpátky. Ale obrátila jsem synův pokoj vzhůru nohama a nic jsem nenašla. Od té doby mi to leží v hlavě. Honem požádal o Nonojamovo číslo a bez prodlení na ně zavolal. Nonojama na Iwatu narazil poslední srpnovou neděli v Šicuje a průkaz mu tehdy půjčil přesně, jak si Asakawa myslel. Iwata si prý chtěl vyrazit s nějakou středoškolačkou, se kterou chodil. Poslední srpnovou neděli bylo 26. Pokud někam vyrazili přes noc, pak to muselo být 27., 28., 29. nebo 30. U vysokoškoláků si Asakawa nebyl jistý, ale u děvčat na střední škole bylo jasné, že jim 1. září začala škola. Dnes je 11. října, čtvrtek. V protisměru nic nejelo. Stěrače skřípaly, jak se třeli o nyní už suché sklo. Vypnul je. V 8 by měl být na místě. Přestože silnice byla prázdná, neměl nějak zvláštní chuť přidávat plyn. Podvědomě se totiž toho místa, kam mířil, docela děsil. V 16:20 dnes odpoledne Asakawa sledoval, jak se mu z faxu v kanceláři plazí ven papír. Byla to odpověď z pobočky v Atami a měla obsahovat kopii seznamu hostů srubové osady ze dnů mezi 27. a 30. srpnem.
Když si seznam pročetl, roztančil se radostí. Jeho předtucha ho nesklamala. 4 ze jmen dobře znal. Nonojama, Tomoko Ošiová, Haruko Tsujijová a Takehiko Nomi. Čtveřice strávila noc z 29. v chatce B4. Shuichi Iwata se očividně zapsal pod Nonojamovým jménem. Teď tedy věděl, kdy a kde byli všichni 4 pohromadě ve středu 29. srpna. V rekreačním středisku Pacifik v jižním Hakone v chatce číslo B4. Bylo to přesně týden před jejich záhadnou smrtí. Okamžitě zvedl sluchátko a vytočil číslo na recepci Srobové osady, aby si na dnešní večer zamluvil chatku B4. Podvíčky mu probleskovaly jejich tváře. Zemřeli přesně týden poté, co přespali v chatové osadě. Ještě je čas to otočit, jako by mu podměšile našeptávali. Ale teď už to otočit nemohl. Jeho novinářské já pevně převzalo otěže. Na druhou stranu vůbec nepopíral, jakou hrůzu má z toho, že tam bude sám. Ale nepřipadalo mu jako zvlášť dobrý nápad brát sebou kolegu. Asakawa už sepsal všechno, co do té doby zjistil a uložil to na disketu. Nepotřeboval s sebou mít nikoho, kdo by se mu pletl do cesty. Spíš by uvítal člověka, který by mu skutečně pomáhal. A dokonce ho napadla i konkrétní osoba. Znal někoho, kdo by se k němu přidal čistě ze zvědavosti. Dotyčný přednášel na poloviční úvazek na univerzitě, takže měl spoustu volného času. Byl to přesně ten pravý, až na to, že byl příliš výstřední. Zkrátka přítel Ryuji. Asakawa netušil, jak dlouho by jeho osobnost dokázal kolem sebe snést. Třípatrová budova na konci rozlehlého parkoviště sloužila zároveň jako informační centrum i jako restaurace. Asakawa bez velkého rozmýšlení zaparkoval přímo před vchodem a zamířil do vestibulu. Podíval se na hodinky. Bylo přesně 8. Akorát včas. Měl bych tu mít rezervaci na jméno Asakawa. Máte zamluvenou B4. Mohl byste mi sem, prosím, napsat vaši adresu a podepsat se? A kdybyste chtěl, můžu vám něco půjčit. Mám tu většinu známých titulů. Vy tu půjčujete filmy? Asakawa zběžně přelétl zrakem videokazety ve vitríně. Všechno populární americké filmy, většinou vědecko-fantastické. Asakawu nic neupoutalo. Navíc jsem přijel pod záminkou, že tu bude pracovat. Děkuji, ale mám tu práci. Asakawa zvedl z podlahy notebook, který si přivezl s sebou a ukázal ho správci. Správce mu ještě vysvětlil, kde přesně číslo B4 najde a formálně mu popřál, ať se tu cítí jako doma. Usadil se na pohovku a zapnul televizi. Vyndal videokameru a položil ji na stůl. Kdyby se tu dělo cokoliv zvláštního, chtěl to mít nahrané na kazetě. Dopřál si doušek whisky. Řeklo by se maličkost, ale hned mu zvedla odvahu. Nervózně těkal očima po místnosti. Nedokázal na další dobu upřít pohled na jediné místo. Měl pocit, že kdyby to udělal, jeho strach by se mu začal zhmotňovat přímo před očima. Nikde neobjevil nic, co by ho přivedlo na nejmenší stopu. Ani v koupelně, ani ve sprše, ani v šatníku nebo v lednici. A i kdyby tu po nich něco zůstalo, správce by to určitě zlikvidoval, když to uklízel. Z čehož vyplývalo, že místo, aby tu seděl a popíjel whisky, měl by si promluvit se správcem. To by bylo rychlejší. Najednou si všiml na poličce pod telefonem nějakého sešitu. Na obálce stálo kniha vzpomínek. Prolistoval několik prvních stránek. Vypadalo to, že ve většině lidí probouzí tohle místo zhruba stejné pocity. Pokud tu přespávali páry, bylo to z jejich zápisků poznat. Pokud to byl někdo sám, psal o tom, jak by si přál někoho mít. Přesto to bylo poměrně zajímavé čtení. Hodinky už ukazovaly 9. Pak otočil stránku. Čtvrtek 30. srpna. Pozor, varování pro všechny. Pokud nejste hodně silná nátura, radši se na to nedívejte.
jinak budete litovat. Ash E. Nic víc v té zprávě nestálo. 30. srpna bylo ráno poté, kdy tady čtveřice docovala. Iniciály Ash E by se hodily k Shuichi Iwata. Jeho zápis byl úplně jiný než všechny ostatní. Co mal znamenat? Radši se na to nedívejte. Na jaké to zatraceně? Asakawa zavřel knihu hostů a odložil ji. Na jednom místě nedoléhaly stránky a sešit se otevřel. Pozor, varování pro všechny. Pokud nejste hodně silná nátura, radši se na to nedívejte, jinak budete litovat. Ash E. Ta slova na něj doslova vyskočila. Proč se sešit otevřel zrovna na téhle stránce? Chvíli o tom přemýšlel. Možná ho tak nechali otevřený ti 4 a něco na něj položili. Tlak slisoval stránky sešitu tak, že se teď otevírali pořád stejně. A dost možná, že to, co na něj položili, bylo to, na co se radši neměl dívat. Ano, určitě. Asakawa zavřel knihu hostů a zapálil si cigaretu. Pokud nejste hodně silná nátura, a radši se na to nedívejte. Domyslel si, že to muselo být něco děsivého. Otevřel sešit na náhodné straně a zlehka na něj zatlačil. A ať to bylo cokoliv, muselo to být dost těžké, aby to překonalo snahu stránek se zavírat. 1 nebo 2 strašidelné fotky například by na to nestačily. Možná tlustý časopis nebo kniha v pevné vazbě. Rozhodně něco ke koukání. Možná, kdyby se zeptal správce, ten by si vzpomněl, jestli v chatce po hostech, kteří se odhlašovali 30. srpna, nenašel něco zvláštního. Nemohl se na to spoléhat, ale pokud to něco bylo opravdu zvláštní, tak by si to správce jistě zapamatoval. Asakawa už se začal zvedat, když mu padl pohled na videopřehrávač. Jistě. Videokazeta by byla dost těžká na to, aby udržela sešit otevřený a klidně mohli mít nějakou po ruce. Asakawa opustil chatku, vyšel po kamenných schůdcích a otevřel dveře do recepce. Možná bych si přece jen půjčil nějakou tu videokazetu, pronesl Asakawa téměř omluvným tónem. Správce se radostně usmál. Tak si jen vyberte, co by se vám líbilo. 1 je za 300 jenů. Asakawa si prohlédl tituly hororu. Všechny znal už ze svých studentských let. Nic víc? Museli tu přece mít něco, co neviděl. Hledal od horní poličky ke spodní a nenacházel nic, co by znal. Začal znovu od začátku. Pečlivě si četl názvy každého ze zhruba 200 filmů. Až pak na úplně spodní poličce v rohu spatřil kazetu bez obalu, položenou na bok. Všechny ostatní stály pěkně v obalech s nejrůznějšími fotografiemi a impozantními logy, jen na téhle nebyla ani značka výrobce. Co to je tamhle? Rázem mu blesklo hlavou, že když na kazetu ukázal, použil zájmeno to. Ale pokud neměla jméno, jak jinak ji měl nazvat? Tohle? To nic není. Válila se v jednom pokoji. Myslel jsem si, že je to jedna z našich, tak jsem ji přinesl sem, ale... A nebylo to náhodou. V chatce B4 zeptal se Asakawa rozvláčně, jako by jen tak mimochodem. Nemám páru, už je to dobrých pár měsíců. A díval jste se někdy, co na ní je? Ptal se Asakawa dál. Správce znovu zavrtěl hlavou. Ne, tak já si ji půjčím. Chcete si nahrávat něco z televize? No, já... Správce mu kazetu ukázal. Má vylomené pacičky, vidíte? Nic na ní nahrát nepůjde. Prosím, za chvilku ji přinesu vrátit. Páska byla přetočena na začátek. Byla to obyčejná 120-minutová kazeta, jakou koupíte v každém obchodě. A jak už si povšiml správce, měla vylámané pacičky, aby se nedala přemazat. Asakawa zapnul video a zasunul kazetu do otvoru.
Usadil se skříženýma nohama přímo před obrazovku a stiskl play. Pevně doufal, že klíč k rozřešení záhadné smrti 4 studentů se ukrývá právě na téhle kazetě. Spouštěli s přesvědčením, že už v příštích okamžicích získá nějakou stopu. Jakoukoliv stopu. Říkala si, že mu nehrozí žádné nebezpečí. Co by taky mohlo být nebezpečného nasledováním videokazety. Ozvala se směska zvuků a na obrazovce se začaly myhotat zdeformované obrazy, ale jakmile zvolil ten správný kanál, obraz se ustálil. Pak obrazovka zčernala jak inkoust. To byla první scéna videozáznamu. Ticho. Najednou měl dojem, že uprostřed obrazovky vidí maličký blikající bod. Ten postupně rostl a přeskakoval zleva doprava, až se nakonec zastavil na levé straně. Pak se rozpadl na nesourodý chomáč světýlek, která chvíli lezla po obrazovce jako žížely, až se nakonec sformovala do slov. Ale ne klasických znaků, jaké jsou obyčejně k vidění ve filmech. Tahle byla psaná rukou, jakoby načrtnutá bílým štětcem na uhlově černý papír. Přesto se mu podařilo je rozšifrovat. Dívej se až do konce. Pak tahle slova zmizela a na jejich místě se vynořila jiná. Sežere tě ztracená. Slova postupně rostla a vytlačovala z obrazovky všechnu černou. Dost kontrastní změna. Z černé na mléčně bílou. Na jednobarevnou obrazovku vyšlehla červená. Zároveň zaslechl temné dunění, které jakoby přicházelo ze všech směrů najednou a bylo tak mocné, až se mu zdálo, že se celá chata otřásá. Červená tekutina se rozprskla do stran a začala se převalovat po obrazovce, až ji chvílemi celou zahalila. Z černé na bílou a teď na červenou. Nic než křiklavý sled barev, zatím se na záznamu neobjevilo nic konkrétního, jen abstraktní obrazy, které se mu díky pronikavým barevným proměnám ostře vlívaly do mozku. Když v tom, jako by dokázala číst divákovi myšlenky, se červená stáhla z obrazovky a uvolnila místo záběru na vysokou horu. Na první pohled poznal sopku s pozvolnými svahy. Z krátelu stoupaly k čistému modrému nebi obláčky bílého dýmu. Na bílém pozadí se vynořila slova z tlustých černých znaků. Měly rozpité okraje, ale přesto se mu podařilo rozeznat znak pro horu. Další náhlý střih. Po kulatém dnu plechové misky se kutály 2 hrací kostky. Pozadí bylo bílé, dno misky černé a jednička na kostkách červená. Tytéž 3 barvy jako dosud. Kostky se točily zcela nehlučně, až po chvíli zastavily. 1 a 5. Jediná červená tečka a 5 černých vyrovnaných na bílých stěnách kostek. Co to mělo znamenat? V další scéně se poprvé objevili lidé. Jakási stařenka s tváří zbrázděnou vrázkami seděla na tatami na dřevěné podlaze. Ruce měla položené na kolenou a levé rameno trochu vystrčené dopředu. Dívala se přímo před sebe a zvolna mluvila neznámým nářečím. Zachytil jen zhruba každé druhé slovo. Od té doby pořád hrát, chytí tě, rozumíš? A dávej si pozor, přivedeš, dobře babičko poslouchej, protože nemusíš mít. Stařenka bez promění výrazu v tváři domluvila a zmizela. Spoustě z jejich slov nerozuměl, ale pochopil, že mu zřejmě dávala nějaké ponaučení. Říkala mu, aby si na něco dával pozor. Varovala ho. Ke komu ta stará žena mluvila? A o čem? Na obrazovce se objevila tvář novorozeněte. Odněkud zaslechl jeho první pláč. Zněl velice blízko, uvnitř v jeho hlavě. Skoro jako by dítě bylo přímo s ním v místnosti. Na obrazovce spatřil také ruce, které novorozeně opatrně držely. Asakavu výjev natolik pohltil, že si najednou uvědomil, že drží ruce ve stejné poloze.
Slyšel pláč dítěte přímo pod svou vlastní bradou. Vyplašeně ruce stáhl. Něco na nich cítil, něco teplého a mokrého. Jako plodovou vodu nebo krev. A tíhu maličkého tělíčka. Asakawa trhl rukama od sebe, jako by něco rozhrnoval a zvedl si dlaně k nosu. Ten pach se na nich držel pořád. Nezřetelný pach krve. Krve přímo z ženského lůna, nebo... Připadalo mu, že má ulepené prsty, přestože ve skutečnosti nebyly ani vlhké. Zvedl oči zpátky k obrazovce. Další scéna. Stovky lidských tváří. Ve všech nenávist a nepřátelství. Žádný jiný výraz nikdy neviděl. A ty nesčíselné tváře, jako by nakreslené na nějaké rovné ploše, se postupně vzdalovaly od kamery a jak se všechny zmenšovaly, neustále jich přibývalo, až se rozrostly do tisícihlavého davu. I přitom, jak se stále zmenšovali a množili se, všichni ustavičně něco křičeli. Znělo to jako překřikování na nějakém velkém shromáždění, ale ve všech hlasech byly znát příměsi kritiky až urážek. Hlasy rozhodně nezněly přátelsky ani vesele. Nakonec rozeznal slova samé lži a pak další podvod. Asakawa už to dál nedokázal snést. Všechna ta kritika namířena proti němu. Ano, proti němu, tak mu to připadalo. V dalším záběru, který se objevil, byla televize na dřevěné stoličce. Byl to starodávný model s 19-palcovou obrazovkou, kulatým voličem kanálu a nahoře jednoduchou anténou. Na obrazovce televize zatím nebylo nic, ale vypadalo to, že je zapnutá. Červené světelko na voliči kanálu svítilo. Pak se obrazovka na obrazovce zavlnila, uklidnila se a znovu se zavlnila a zas, čím dál častěji. Pak se objevil jediný rozmazaný japonský znak. Sada. Slovo se zaostřovalo, znovu rozostřovalo, křivilo a na chvíli dokonce připomínalo znak úplně jiný, až nakonec zmizelo jako křída smáznutá mokrým hadrem z tabule. Asakawovi se při jeho sledování začínalo čím dál tím hůř dýchat. Slyšel bušení svého srdce, cítil tlak krve ve svých žilách, pach, dotek, sladkokyselá pachuť na jazyku. Zvláštní. Co si tu stimulovalo všech 5 jeho smyslů, nějaké médium, které kromě zraku a sluchu dokázalo vyvolat odezvu i u těch ostatních. Pak se objevil obličej muže. Na rozdíl od předchozích výjevů, tenhle muž byl rozhodně živý. Doslova sršel vitalitou. Jak si ho Asakawa prohlížel, z nenadání k němu pocítil silnou nenávist. Netušil, proč by toho muže měl nenávidět. Tvář měl celou upocenou. Přelívaně oddechoval, díval se vzhůru a rytmicky hýbal tělem. Za ním bylo vidět řídký porost stromů, jejíž korunami pronikalo odpolední slunce. Muž sklopil oči před sebe a zadíval se přímo do kamery. Chvíli hleděli s Asakawou jeden na druhého. Muži tekly sliny, oči měl podlité krví. Záběr začal najíždět na detail svalů na mužově krku, ale pak uhnul ostře doprava. Na chvíli bylo vidět jen tmavý stín stromů. Asakawovi se hluboko v hrdle začal rodit výkřik. Zároveň se do záběru vrátilo mužovo rameno, pak krk a nakonec i obličej. Ramena měl holá a to pravé zdobila hluboká krvácející rána několik centimetrů dlouhá. Kapičky krve jako by něco přitahovalo přímo do kamery. Zvětšovaly se a zvětšovaly, až dopadaly na objektiv a zaclonili výhled. Obrazovka potemněla, pak ještě jednou skoro jako by mrkala a když se opět rozjasnila, bylo všechno červené. Muž měl v očích vražedný výraz. Přiblížil ke kameře obličej a s ním i rameno, na němž v místech, kde byl očkrábnutý sval, vykukovala bílá kost. Znovu spatřil stromy. Nebe se točilo. Pomalu přecházelo do rudého soumraku
Slyšel šustění suché trávy. Viděl hlínu, pak trávu, pak znovu nebe. Odkud si zaslechl dětský pláč. Nebyl si jistý, jestli je to totéž nemluvně jako dřív. Nakonec začaly okraje obrazovky tmavnout. Temnota se postupně stahovala kolem kruhu uprostřed. Tmu a světlo oddělovala zřetelná hranice. Uprostřed obrazovky plul v temnotě malý jasný úplněk. V tom úplníku byla mužova tvář. Přiletěla od něj hrst čehosi, co dopadlo s tupým nárazem. Pak další. A ještě jedna. S každým dalším nárazem sebou obraz trhl a rozhoupal se. Zvuk drcených kostí, pak naprostá temnota. Ale potom jakoby ještě něco pulzovalo. Krev dosud cirkulovala v žilách, srdce tepalo. Scéna pokračovala dál a dál. Temnota jakoby nikdy neměla skončit. A pak, stejně jako na začátku, se na obrazovce vynořila slova. Těm, kdo zahlédli tyto výjevy, je souzeno zemřít přesně za týden od tohoto okamžiku. Pokud se chcete smrti vyhnout, musíte přesně poslechnout tyto příkazy. Asakawa naprázdno polkl a vyvlenýma očima zíral na obrazovku. Jenže v tom se scéna opět změnila. Naprosto změnila. Objevila se reklama, úplně obyčejná, tuctová televizní reklama. Asi po 30 vteřinách skončila a právě když měla začít další, vrátila se obrazovka do původního stavu. Temnota, jen blednoucí stíny posledních mizejících znaků. Potom statické šumění, když záznam skončil. Halo? Žádná odpověď. Ozvalo se tlumené dunění, které jakoby vycházelo přímo ze země pod jeho nohama a ucítil pach vlhké, kypré půdy. V uchu ho zamrazilo, až mu z toho vstaly chlupy na zátilku. Tlak na hrudníku znovu zesílil a po kotnících a po zádech se mu začala plazit havěť přímo z nitra země. Skrz sluchátko se k němu natahovaly nevyslovitelné myšlenky a dlouho vyzrávající nenávist. Asakawa praštil sluchátkem do vidlice. Po zádech mu přeběhl mráz, zaplavily ho vlny nevolnosti. Ta věc na druhém konci neřekla jediné slovo, ale Asakawa dobře věděl, co mu chtěla. Bylo to zavolání na potvrzenou. Dnes je 13. října, sobota. Obvyklý posměšný úsměv se Ogurimu dočista vytratil z tváře. Oběma lokty se opíral o stůl, nervózně těkal pohledem a znovu si podrobně procházel Asakawovo vyprávění. Bylo téměř jisté, že si 4 mladí lidé večer 29. srpna pouštěli v chatce rekreačního střediska Pacific tuhle kazetu. A týden na to, přesně jak video předpovídalo, za záhadných okolností zemřeli. Potom se na ní Asakawa podíval sám. A teď za 5 dní zemře? Na druhou stranu ty 4 smrti se nedaly nijak vyvrátit. Jak by je vysvětlil? Existuje mezi tím vším nějaké logické pouto? Rád bych, abyste mě zbavil mých povinností. Chtěl bych to video důkladně prozkoumat, prosím vás o to. Jde tu konec konců o můj život. Oguri 2krát rázně přikývl. V knihovně si Asakawa vyrovnal na stůl 3 tlusté knihy. Japonské sopky, sopečné souostroví a činné sopky světa. Netrvalo dlouho a objevil to, čeho se obával. Mihara? Zamumlal si pro sebe Asakawa. Asakawa si vybavil záběry z videa, pokoušel si představit sopku z jiných úhlů a porovnávat ji s těmito fotografiemi.
Podobnost se skutku nedala přehlédnout. Odpoledne strávil Asakawa u telefonu. Obvolával lidi, kteří během posledního půl roku obývali chatku B4. Musel obvolat 16 lidí. Poslední skupina, 4členná rodina Kanekových z Yokohamy, si přivezla kazetu, aby si mohli nahrát něco na jiném kanálu, zatímco se budou dívat na nějaký historický seriál. V neděli 26. srpna v 8 večer začalo video v chatce B4 nahrávat. Kanekovic rodina následně na kazetu zapomněla a odjela domů. Po nich přijela naše mladá čtveřice. Rozhodli se, že si pustí nějaký film, ale zjistili, že v přehrávači už nějaká kazeta je. Nic netušící si ji pustili. Spatřili nepochopitelné, prapodivné věci. Potom tu hrozbu na konci. A z nudy je napadl krutý žertík. Přemazali tu část, kde se radilo, jak uniknout jisté smrti, a nechali kazetu v chatce, aby vyděsila příští hosty. Sami nejspíš ničemu z toho, co viděli, nevěřili. Napadlo ho, jestli si před smrtí na kazetu vůbec vzpomněli. Ale možná na to ani neměli čas, než po nich zubatá švihla kosou. Asakawa se otřásl. Nešlo jen o ně. Pokud se mu během 5 dnů nepodaří najít způsob, jak se zachránit, skončí stejně jako oni. Pak pozná, jak přesně se při umírání cítili. Ale jestli si ten kluk nahrál nějaký seriál, odkud se vzali tyhle záběry? Asakawa si od začátku myslel, že je někdo natočil videokamerou a pak jen překopíroval na pásku. Kazeta se ovšem měla nahrávat z televize, což by znamenalo, že se ty záběry nějakým způsobem dostaly přímo do rádiových vln. Jiné vysvětlení nepřicházelo v úvahu. Večer 26. srpna se tyto záběry proháněly na rádiových vlnách po oblasti jižního Hakone a shodou okolností se zaznamenaly na tuhle kazetu. Dnes je 14. října, neděle. Následujícího rána, v neděli, vytočil Asakawa hned po probuzení Ryujiho číslo. Jedu k tobě, tak tam počkej, řekl Ryujimu a zavěsil. Ryuji mu přišel otevřít ještě v pyžamu, byl rozsuchaný a neohlený. Očividně se právě vydrápal z postele. Asakawa nedočkavě skopl boty z nohou a ještě v předsíni vyhrkl. Přišel jsi na něco? Ne, v podstatě na nic. Ale pojď dál, vybídl ho Ryuji. Tak vyklop, na co jsi přišel ty, vyzval ho Ryuji za netrpělivého pohupování kolenem. Ze všeho nejdřív Ryuji mu sdělil, že nahrávka byla pořízena z televize přímo v chatce v 8 hodin večer 26. srpna. Hlavní otázkou tedy pořád zůstává, odkud to vysílání přišlo. Z Ryujiho úst to znělo tak prostě. Odhalit zdroj signálu by mohlo jen organizované, vědecky založené pátrání. Počkat, vždyť ani nevíme, jestli je tenhle náš předpoklad vůbec správný. Kde máme záruku, že ten kluk skutečně nahrál nějaké záhadné rádiové vlny? Rádiové vlny. Asakawovi vědecké znalosti byly značně chatrné. Ani pořádně nevěděl, co to vlastně rádiové vlny jsou. Pátrání bude muset začít tady. Nezbývalo mu nic jiného, než tuhle možnost prověřit. Pokusí se odhalit zdroj signálu, což znamenalo vrátit se tam. A od zítřka už mu budou zbývat jen 4 dny. Asakawa vytáhl z kufříku několik fotokopií. Byly to fotografie sopky Mihara na ostrově Izu Oshima. Co si o tom myslíš? Zeptal se Ryujiho, když mu je podal. Tak Mihara. Podle mě je to 100% ona. 100%? Včera odpoledne jsem se ptal jednoho etnologa z univerzity na nářečí té babky. Povídal, že dneska už se jim pravděpodobně nemluví, ale nejspíš pochází z Izu Oshimy. Prý se v něm dokonce dají vysledovat rysy typické pro oblast Sashikaji na jižním cípu ostrova. Byl dost opatrný a říkal, že neručí za to, že to tak skutečně je, ale ve spojení s touhle fotkou myslím, že je takřka jisté, že to nářečí pochází z Izu Oshimy a že ta hora je Mihara. Mimochodem, zjistil si, kdy Mihara v poslední době soptila? Samozřejmě. Vzhledem k tomu, kdy se na trhu objevily videokamery, počítám, že jsme viděli erupci z 86. V té chvíli, jako by si Ryuji na něco vzpomněl.
a začal se přehrabovat v tašce. Vytáhl z ní list papíru. Tady to je. Tohle tam ta stará babka prý říká. Ten kolega byl natolik laskavý, že mi to přeložil do spisovné japonštiny. Asakawa se podíval na list papíru, na němž stálo. A jsi od té doby zdráva? Jestli si budeš pořád hrát ve vodě, chytí tě mořské obludy. Rozumíš? A dávej si pozor na cizí lidi. Příští rok přivedeš na svět dítě. Dobře, babičko, poslouchej, protože jsi ještě mladá holka. Z místních lidí nemusíš mít strach. Asakawa si to pozorně 2krát přečetl, pak zvedl hlavu. Co to je? Co to má znamenat? Jak to mám vědět? To právě musíme zjistit. Ale zbývají nám jen 4 dny. Asakawa toho měl na práci příliš mnoho. Nevěděl, odkud začít. Nervy měl nad ranc a začínal být přecitlivělý. Na tom videu je jedna scéna s nějakým miminem, vzpomínáš si na to? Ano, zkusil si připomenout tu scénu s novorozencem celým kluským od plodové vody. Nejdřív se mu zdálo, že drží novorozeně a pak rozhodil rukama. Ryuji cítil to též. To nemohlo být jen tak. Ryuji pustil zmiňovanou scénu, klekl si na všechny 4 a naklonil se až těsně k obrazovce. Výjev trval asi 2 minuty a čerstvě narozený chlapeček vydržel celou dobu vřískat. Pod jeho hlavičkou a zadečkem viděli 2 ruce. Počkej, co to bylo? Ryuji zastavil přehrávání a začal záznam posunovat snímek po snímku. Na vteřinu obrazovka celá zčernala. Při běžné rychlosti to byl tak kratičký okamžik, že ho člověk skoro nepostřehl. Když si ale tentýž kousek pustil ještě několikrát po sobě, přesvědčil se, že je skutečně proložený chviličkami naprosté tmy. A tady taky, zvolal Ryuji. Celkem během té 2minutové scény napočítali 33 přerušení. Tak co? Chceš mi tvrdit, že tě jen tady z toho napadá nějaké vysvětlení? Třeba je to nějaká vada filmu. Třeba špatně fungovala videokamera. Ryuji si Asakawových poznámek nevšímal a začal prohlížet další scény. V 9 večer už Shizu s Yoko jako obyčejně spali. Asakawa přemýšlel o té poslední věci, s níž Ryuji přišel. Proč si pořád dokola přehrával tu scénu s dítětem? A co slova té stařenky? Příští rok přivedeš na svět dítě. Byla mezi tímhle stařenčiným proroctvím a tím novorozenětem nějaká souvislost? A co ty okamžiky naprosté černoty? Asakawu napadlo, že by si mohl video ještě jednou pustit, aby si to všechno potvrdil. Otevřel skříňku a vyndal z ní videokazetu. Už ji chtěl zastrčit do přehrávače, když mu náhle cosi zarazilo ruku. Počkat, tady něco nesedí. Co? Co se změnilo? Srdce mu bušilo jako splašené. Tohle je děsná situace. A vůbec nic se na ní nelepší. Mysli, vzpomínej, když jsem si tu kazetu pouštěl naposled. Přetočil jsem ji na začátek. A teď je uprostřed. Nebo zhruba ve třetině. Přesně tam někde nahrávka končí. Asakawa vrazil do ložnice. Shizu, vstávej. Snažil se šeptat, aby neprobudil Yoko. Shizu se jen zamračila a pokusila se mu vykroutit. Asakawa vytáhl manželku z postele a odvedl ji do jídelny. Pak jí ukázal kazetu. Dívala ses na to? Kdy ses na to dívala? Asakawovi se třásl hlas. Někdy kolem 10:30. Teď dávej pozor, je to hrozně důležité. Když ses na to video dívala, kde byla Yoko? Shizu vypadala, že se dá každou chvíli do pláče. Seděla mi na klíně. Takže Yoko taky? Chceš mi říct, že jste to video viděli obě? Teď byla tedy v ohrožení celá rodina. Všechny je možná čekala úplně zbytečná smrt. Dnes je 15. října, pondělí. Asakawa rozrazil dveře u Ryujiho a nedočkavě se prohnal kuchyní. Tak co máš za objev? Tak dělej, řekni mi, na co jsi přišel. Ryuji chvíli mlčel. Pak se laskavým tónem zeptal.
Co je s tebou? Stalo se něco? Asakawa se zhroutil na podlahu, rukama si objel kolena. Moje žena, moje dcera si tu pitomou kazetu včera pustili. No, jen o důvod víc, proč si zachovat chladnou hlavu. Ryuji mu podal list papíru. Byla na něm jednoduchá tabulka. Některé věci byly jasné na první pohled. Ryuji rozdělil video po jednotlivých scénách, očísloval je a pojmenoval. Číslo za jménem je délka scény ve vteřinách. Další číslo to v závorce udává, kolikrát se během dané scény objeví tmavá obrazovka. Byly tam ve scénách 3, 4, 8, 10 a 11. V dalším sloupečku potom stojí abstraktní a reálné. Ryuji se na okamžik odmlčel. Dobře si tu tabulku prohlédni, schválně, jestli si něčeho všimneš. No, ta černá obrazovka se objevuje jen v reálných scénách. Přesně tak, to je ono. Problém je v tom, že jsme si oba od začátku mysleli, že tyhle záběry někdo natočil kamerou, jinými slovy nějakým přístrojem s objektivem. Je to tak? A nenatočil snad? A co je pak ta černá opona, která vždycky na chvíli zakryje obraz? Ryuji se zadíval Asakawovi zpříma do tváře a jednou pomalu mrkl. Černá opona. Cože? Vydechl Asakawa překvapeně. Takže to má být mrknutí oka? Přesně tak. Nebo se pletu? Když se nad tím zamyslíš, všechno sedí. Některé věci vidíme očima, jiné si můžeme vytvářet přímo ve své fantazii. Takové obrazy ovšem neprocházejí přes sítnici, takže je neovlivňuje mrkání. Naopak, když se díváme očima, vytvářejí se obrazy v závislosti na intenzitě světla, které na sítnice dopadá. A protože nechceme nechat oči oschnout, neustále mrkáme. Ta černá obrazovka se objevuje v okamžicích, kdy se oči zavřely. Věděl jsi, že muž mrká v průměru 20krát do minuty, zatímco žena v průměru jen 15krát? Z čehož vyplývá, že tyhle záběry s velkou pravděpodobností pocházejí od ženy. V každém případě teď víme, co podnikat dál. Musíme vypátrat, kdo ta osoba je, nebo byla. Mám takový dojem, že už není mezi živými. A pak musíme zjistit, po čem ta osoba za život toužila. Právě to bude totiž zaklínadlo, které nás zachrání. Asakawa odbočil z dálnice a mířil teď na jih směrem na Yokosuku. Přímo před sebou spatřil dvoupatrový dům s malou cedulkou, na níž stálo památník Tetsuza Miury. Tetsuza Miura zemřel před 2 roky ve věku 72 let. Památník vznikl jako podsta jeho bádání v oblasti paranormálních jevů. Otevřely se dveře a dovnitř nakoukl asi 40letý muž s knírkem. Ryuji k němu hned zamířil a podal mu svou navštívenku. Asakawa se rozhodl, že ho bude následovat. Rádi bychom se s vámi o něčem poradili, pokud by to bylo možné. A o čem? Bylo to asi před 3 lety. Ano, rok předtím, než zemřel. Dostal jsem od svého ústavu nabídku, abych připravil přednášku o vědeckých metodách a napadlo mě, že bych mohl využít příležitosti a poslechnout si, co by k téhle problematice řekl profesor. Byl jste za ním tady, v tomhle domě? Ano. Představil nás profesor Takatsuka. Po tomhle jméno se muž konečně usmál. Pochopil, že má s návštěvníky něco společného. Ti dva musí být na naší straně. Nejspíš přece jen nepřišli proto, aby nás napadali. Povězte mi, co vás sem vlastně přivedlo. Popravdě řečeno, někoho hledáme. Koho? No, my vlastně nevíme, jak se jmenuje. Proto jsme tady. Teď vám asi dost dobře nerozumím. Tetsuaki se zatvářil strápeně, jako by tím chtěl návštěvníky přimět ke srozumitelnému vyjadřování. Nejsme si ani jistí, jestli ta osoba ještě žije, nebo už je po smrti. S určitostí ale víme, že vládla silami, jakými obyčejní lidé nevládnou. Odmlčel se a zadíval se na Tetsuakiho, který zřejmě okamžitě pochopil, kam tím Ryuji míří. Váš otec byl zřejmě největší sběratel podobných informací v Japonsku.
Řekl mi, že prostřednictvím sítě svých spolupracovníků dal dohromady seznam lidí s paranormálními schopnosti z celého Japonska. Všechny ty údaje by zřejmě měly být někde tady. Rozhodně vám nechceme přidělávat práci. S vaším svolením je klidně prohlédneme sami. Jen my dva. Máme je nahoře v archivu. Chcete se na ně zajít podívat? Tetsuaki vstal. Archiv se nacházel v místnosti s vysokým stropem hned naproti schodišti. Když vešli dovnitř, spatřili 2 knihovny, obě po 7 policích. V každém šanonu byly materiály ke 40 případům a na první pohled se zdálo, že šanonů jsou tu tisíce. Asakawa nepostřehl, jak se na to tváří Ryuji, protože měl sám co dělat, aby neomdlel. Jestli se do tohohle pustíme, taky se může stát, že zemřeme přímo tady, v téhle bezútěšné místnosti. Musí se to přece dát zjistit i jinak. Ryujiho to ale zřejmě vůbec nevyvedlo z míry, protože se zeptal, můžem se do nich mrknout, jen do toho. Ale já mám spoustu práce, omluvil se na odchodu. Sotva osaměli, obrátil se Asakawa na Ryujiho a zeptal se, tak nechceš mi konečně říct, o co tu jde? Nemáme moc času, takže ti to všechno vysvětlím při hledání. Já začnu rokem 1956, ty rokem 1960. Asakawa váhavě vytáhl jeden šanon a začal jim listovat. V každé folii byla minimálně 1 fotografie a list papíru se stručným popisem, jménem a adresou. A co mám hledat? Soustřeď se na jména a adresy. Snažíme se najít nějakou ženu z ostrova Izu Oshima. Určitě ženu, zvedl Asakawa tázavě hlavu. Vzpomínáš si na tu stařenku na videu? Říkala někomu, že přivedeš na svět dítě. Myslíš, že mluvila k chlapovi? Ryuji měl pravdu. Muž by dítě rodil těžko. Mimochodem, proč prohlížím rok 1960? Vzhlédl najednou. Vzpomínáš si na tu scénu, kdy byla na videu vidět televize? Byl to dost starý model. Vlastně hned jeden z prvních, co se vyráběli v 50. letech a na začátku let 60. Ale to přece ještě neznamená mlč. 60. léta jsou prostě nejpravděpodobnější. Asakawa si v duchu vynadal, že se před okamžikem tak naježil. Ale měl k tomu dobrý důvod. Vzhledem k jejich omezenému času tu bylo složek prostě příliš mnoho a byl by div, kdyby ho to neznervózňovalo. Uplynuly 2 hodiny. Ticho v archivu z ničeho nic přerušil Ryujiho jásavý výkřik. Mám to, konečně. Tak tady se schovává. Asakawa hned přispěchal k jeho složce. Posadil se vedle Ryujiho, nasadil si brýle a dal se do čtení. Sashikiji, Izu Oshima, Sadako Yamamurová, 10 let. Obálka byla odeslána 29. srpna 1958. Kandidátka vrátila film s poznámkou, že do něj otiskla své jméno. Film je nepochybně pravý. Vedle byla fotografie se znakem Yama, hora, bíle na černém pozadí. Ten znak Asakawa už někde viděl. To je ona. Hlas se mu třásl. Po scéně s výbuchem sopky Mihara následoval na videu záběr znaku pro horu. Úplně stejný jako tenhle. A nejen to, v 10. scéně se na videu objevoval i znak Sada. Tahle žena se jmenovala Sadako Yamamurová. Co ty na to? Zeptal se Ryuji. Je to jasné, musí to být ona. Asakawa konečně našel naději. Hlavou mu blesklo, že to snad, možná, přece jen stihnou.
16. října, úterý. Sadako Yamamurová, narozená v roce 1947 v Sashikidži na ostrově Izu Ooshima, Shizuko Yamamurové. Yoshino, tohle jméno si poznamenej, Shizuko Yamamurová. V tom 47. jí bylo 22. Nechala svou čerstvě narozenou dcerku Sadako u babičky a utekla do Tokia. A proč nechala dítě na ostrově? Byl v tom chlap. To si taky zapiš. Heihachiro Ikuma. V té době to byl docent psychiatrie. Znamená to, že Sadako je dcera Shizuko a Ikumy? Žádný důkaz jsem sice nenašel, ale myslím, že se to dá předpokládat. Začátkem 50. let se Shizuko z ničeho nic po 3 letech objevila ve svém rodném městě. Vrátila se ke své dcerce Sadako a nějakou dobu žila u ní. Ale na konci roku znovu utekla, tentokrát i se Sadako. A poslouchej dál. V 56. se Shizuko i se Sadako vrátila na ostrov. Matka byla tak strhaná, že vypadala jako úplně jiný člověk a nechtěla odpovídat na žádné bratrancovy otázky. Jen se stáhla do sebe a pořád si potichu něco mumlala. A pak jednoho dne skočila do kráteru sopky Mihara a zabila se. Bylo jí 31. Po Shizučině smrti zůstala Sadako v Sashikidži, v rodině bratrance její matky. Ten si teď přestavil dům na penzion. Následující rok se Sadako tehdy ve 4. třídě proslavila tím, že předpověděla erupci sopky Mihara, chápeš? Mihara vybuchla v roce 1957, přesně v den, který Sadako předpověděla. Díky tomu, že se její proroctví vyplnilo, rozšířila se její sláva po celém ostrově a následně ji objevila i síť profesora Miury. Bylo 21:40, když mladý Asakavův přítel a kolega Yoshino vyšel ze stanice metra. Rozhlédl se a na chodníku stála cedule s nápisem Divadelní spolek Povětroň. Sadako do něj vstoupila v roce 1965. Ze zakládajících členů už tu dnes působili jen 4, mezi nimi i jistý Uchimura, dramatik a režisér, který celý spolek zastupoval. Víte, v tomhle domě jsem od úplných začátků, ale bývalo to tu mnohem menší. Tady v téhle místnosti, kde teď sedíme, jsme mívali hlavní kancelář. Tamhle byly skříně a přímo tady stála stěna z neprůhledného skla. Ano. A tamhle bývala televize. Zrovna jako dneska, jenom mnohem starší model samozřejmě. Arima při svém výkladu ukazoval prstem. Stál jsem tam, díval se do místnosti a přes to matové sklo jsem viděl blikání obrazovky. Napadlo mě, že se tu někdo dívá na televizi. Obešel jsem tu skleněnou stěnu a nakoukl dovnitř. Byla to Sadako Yamamurová. Ale když jsem došel za stěnu a postavil se vedle ní, na obrazovce už nic nebylo. Automaticky jsem předpokládal, že prostě televizi právě vypnula. V tom okamžiku jsem o tom dokonce vůbec nepochyboval, jenže Arima se zarazil, jako by nevěděl, jestli má pokračovat. Jen dál, prosím. Oslovil jsem ji. Řekl jsem jí, že by měla chvátat domů, než přestane jezdit metro. A zapnul jsem lampičku na stole, jenže ta se nerozsvítila. Podíval jsem se pořádně a zjistil jsem, že není v zásuvce. Schýbil jsem se, abych ji zapojil a v té chvíli jsem to uviděl. Televize byla taky vypojená. Yoshino se chtěl ujistit, že slyšel dobře. Takže televize běžela, přestože byla určitě vypojená z elektriky. Přesně tak. Úplně mi z toho zatrnulo, to mi věřte. Bez rozmýšlení jsem zvedl hlavu a podíval se na Sadako. Co tady prováděla takhle potmě před vypojenou televizí? Věnula se mému pohledu a s nepatrným úsměvem na rtech se dál dívala na obrazovku. Kromě ní k nám v roce 1965 přišlo ještě 7 dalších nováčků. Zamával ve vzduchu jejich složkami. Mohl bych se podívat? Jen si poslušte. Každý uchazeč musel přiložit 2 fotografie. Jednou detail obličeje a jednou celé tělo. Yoshino s nuceným klidem vytáhl složku Sadako Yamamurové. Podíval se na fotografie. Neříkal jste náhodou před chvílí, že byla divná? Zarazil se. Sadako, jak si ji představoval podle Arimova vyprávění, se vůbec v ničem nepodobala Sadako, kterou teď viděl před sebou. Divná?
To jste nemohl myslet vážně. Nikdy jsem neviděl hezčí tvář. Dnes je 17. října, středa. Na počátku 50. let se dvojice Heihachiro Ikuma a Shizuko Yamamurová stala senzací na stránkách všech novin a týdeníků. Podařil se jim nečekaný průlom ve vědeckém chápání podstaty nadpřirozených sil. Paranormální schopnosti, jež se u Shizuko projevovaly, patřily většinou do kategorie mimosmyslového vnímání, kam se řadí například jasnovidectví, jasnozřivost nebo schopnost vytvářet mentální fotografie. Potom Shizuko zasáhla rána osudu. V roce 1954 porodila druhé dítě, to ale bylo vážně nemocné a zemřelo v pouhých 4 měsících. Byl to chlapec. Sadako, jíž bylo v té době 7 let, údajně našla ve svém maličkém bratříčkovi ohromné zalíbení. Následujícího roku, to jest v roce 1955, Ikuma oznámil médiím, že Shizuko veřejně předvede své schopnosti. Shizuko se do toho zprvu nechtělo. Prohlašovala, že se jí uprostřed davu diváků nesmírně těžko hledá potřebné soustředění. A bála se, že selže. Ale Ikuma si stál na svém. Smluveného dne Shizuko neochotně vystoupil na pódium v posluchárně laboratoří, obklopena zkoumavými pohledy téměř 100 vědců a zástupců tisku. Už tak byla duševně na dně a tyhle pracovní podmínky se sotva daly považovat za ideální. Naplánovaný pokus byl velmi prostý. Stačilo, aby říkala, jaké číslice budou padat na 2 kostkách v kovovém kalíšku. Kdyby mohla zapojit své schopnosti jako obyčejně, nebyl by to nejmenší problém. Jenže ona cítila, jak všichni z té 100 lidí čekají a doufají, že selže. Třásla se, krčila se na podlaze a nakonec zmučeně vykřikla už dost. Shizuko sama to vysvětlovala následovně. Každý má určité duševní schopnosti. U ní se jen projevovaly mnohem silněji než u ostatních. Ovšem před tolika lidmi, kteří si přáli její neúspěch, její schopnosti selhávaly. Nedokázala je přimět k činnosti. Následující den stálo ve všech novinách. Tak přece jen podvod. Nakonec přiznali barvu. Profesor je podvodník. Konec 5letých sporů. Vítězství moderní vědy. Ani jediný článek se jich nesnažil zastat. Ke konci roku se Ikuma rozvedl se svou manželkou a odešel z univerzity. Shizuko začínala být paranoidní. Ikuma se následně rozhodl, že se pokusí paranormální schopnosti získat sám a odebral se hluboko do hor, aby tam meditoval pod vodopády. Ale nakonec si uhnal jen plicní tuberkulózu. Musel se uchýlit do sanatoria v Hakone. Duševní stav Shizuko se mezitím stále horšil. 8letá Sadako přesvědčila matku, ať se vrátí domů do Sashikiji, aby unikla médiím a výsměchu veřejnosti. Jenže Shizuko pak jednou zmizela dceři z očí a vrhla se do kráteru sopky. Tak se zhroutily životy 3 lidí. Asakawa s Ryujim dočetli 2stránkový fax téměř současně. To je děs, zamumal Ryuji. Jen si představ, jak asi Sadako muselo být, když její máma skočila do kráteru Mihary. Začala nenávidět média? Nejen média. Zkázu své rodiny určitě zazlívala celé veřejnosti. Nejdřív je všichni hýčkali a když se pak změnil vítr, měli pro něj jen opovržení. Sadako přece žila s rodiči od 3 do 10 let, je to tak? Všechny rozmary veřejného mínění měla tedy z první ruky. Ale aspoň se nám začínají osvětlovat ty scény z videa. Mihara se tam objevuje proto, že na ní zemřela její matka a také proto, že Sadako sama předpověděla její erupci. Tahle hora na ní musela mít opravdu silný psychický dopad. V dalším záběru se pak objevuje znak pro horu, jama. To byla patrně první mentální fotografie, kterou se Sadako podařilo vytvořit. Ještě když byla hodně malá. Hodně malá? Asakawa nechápala, proč by ji nutně musela vytvořit jako hodně malá. Ano, nejspíš tak ve 4, 5 letech. Pak následuje scéna s kostkami. Sadako se jistě účastnila matčina veřejného vystoupení. Tenhle výjev znamená, že s obavami sledovala, jak se její matka snaží uhodnout čísla na kostkách. Počkej. Sadako přece čísla na kostkách v tom kalíšku jasně viděla. Asakawa i Ryuji se o tom přesvědčili doslova na vlastní oči. Nedalo se o tom pochybovat.
A? Shizuko je neviděla. A je tak zvláštní, že dcera dokázala, co matka ne? Sadako bylo tehdy teprve 7, ale paranormálními schopnostmi už předčila svou matku. A dokonce o tolik, že pro ní podvědomá zášť celé stovky lidí vůbec nic neznamenala. Nezapomínej, že tahle holka dokázala vnutit svou vůli elektronovým paprskům televize. Ryuji, pojďme se vrátit k tomu, o čem jsme se bavili ráno. Co podle tebe mají ty výjevy na tom videu vlastně znamenat? Ryuji zvedl hlavu. Víš, jak se říká, že ti v okamžiku smrti proběhne před očima celý život? Asakawa se obrátil zpátky k Ryujimu. Ano, říká se, že se ti v jediném záblesku přehrají v mysli zážitky, které se ti během života nejvýrazněji zapsaly do paměti. Takže myslíš, že jde o tohle? Zeptal se Asakawa. Já jen říkám, že právě tohle mi to video připomíná. Všechny ty scény zachycují okamžiky, které na Sadako nějakým způsobem duševně nebo emocionálně silně zapůsobily. Dá se tedy s poměrnou jistotou usuzovat, že se jí zrovna tyhle výjevy vrily nejhlouběji do paměti, nebo ne? Takže Sadako Yamamurová už není mezi živými. Zemřela a vzpomínky, které jí v okamžiku smrti proběhly myslí, zůstaly v této podobě ve světě živých. Že by to bylo takhle? Ahoj, tady Yoshino. Jsem v koncích. Jak to myslíš v koncích? Zeptal se Asakawa zvýšeným hlasem. Podařilo se mi najít jen 4 herce, kteří přišli ke spolku ve stejnou dobu jako Sadako. Obvolal jsem je, ale nikdo z nich nic neví. Všem je jim dneska kolem 50. Nikdo mi nedokázal říct víc, než že jí krátce po smrti Shigemoro, tehdejší šéf divadla, nadobro ztratili z očí. Víc věcí se o Sadako Yamamurové prostě nedá zjistit. Nesmysl. Tohle přece nemůže být konec. No a jak to vypadá tam u tebe? Jak to vypadá tady u mě? To ti řeknu velice jednoduše. Vypadá to tak, že zítra v 10 večer umřu. A nejde jen o mě. Moje manželka s dcerou zemřou v neděli v 11 dopoledne. Tak to vypadá. V tom začal Ryuji za jeho zády halekat. Jsme idioti. Oba jsme idioti. Oba jsme měli až moc horkou hlavu. Je to tak jednoduché. Proč nás to nenapadlo dřív? Nepotřebujeme sledovat Sadačiny stopy chronologicky. Můžeme to přece vzít od konce. Proč to musela být chatka B4? Proč to muselo být rekreační středisko Pacific? Proč to muselo být v jižním Hakone? Yoshino trpělivě čekal na druhém konci linky. Yoshino, zapomeň teď na chvíli na ten divadelní spolek. Potřeboval bych, abys co nejrychleji zjistil něco jiného. Právě nás to napadlo. Předpokládám, že už jsem ti říkal o tom rekreačním středisku v jižním Hakone. Pokud si vzpomínám, vybudovali tam někdy před 10 lety golfový klub, který se postupně rozšiřoval až do dnešní podoby. Potřeboval bych, abys zjistil, co tam bylo ještě předtím. Jak to myslíš, co tam bylo předtím? Nejspíš nic, jen nějaké horské louky. Možná, ale třeba taky ne. Dnes je 18. října, čtvrtek. Bylo 10 ráno. Za 12 hodin to přijde, není vyhnutí. Od chvíle, kdy si v chatce B4 pustil osudné video, už uplynul týden. Připadalo mu to jako před mnoha lety. Aby také ne. Ten týden prožil víc strachu, než většina lidí pozná za celý život. Jejich poslední stopa byl 3stránkový výjezd z faxu, který právě držel v ruce. Předtím, než v jižním Hakone vzniklo rekreační středisko Pacific, nacházelo se na témže pozemku poněkud neobvyklé zařízení. Totiž neobvyklé v dnešní době. Tehdy nebylo na podobném zařízení nic zvláštního. Jednalo se o ozdravovnu pro nemocné tuberkulózou. O sanatorium. Asakawa zastrčil první stranu faxu do spodu a zbylé 2 si rozložil na klíně. Na druhé straně byl prostý nákres, který zobrazoval rozmístění budov sanatoria. Třetí ukazovala hlavní budovu tak, jak vypadala dnes. Elegantní 3patrový dům s informačním centrem a restaurací. Přeskakoval pohledem z jedné strany na druhou. Ty 2 listy papíru stělesňovaly bezmála 30 let uplynulého času. Nebýt toho, že se příjezdová cesta nacházela stále na stejném místě, neměl by nejmenší představu, co z první mapy odpovídá čemu z mapy druhé.
Zkusil si v duchu představit, jak to v rekreačním středisku vypadá a zahleděl se na druhou stranu, aby odhadl, co se dřív nacházelo na místě, kde teď stojí chatky. 100% jistý si být nemohl. Ale když položil stránky jednu přes druhou, vypadalo to, že v těch místech dřív nebylo vůbec nic. Jen hustý les na horském úbočí. Vrátil se zpět k první stránce. Kromě vylíčení přerodu sanatoria v rekreační středisko obsahovala ještě jednu velice důležitou informaci. Jotaro Nagao, 57 let, praktický a dětský lékař se soukromou ordinací v Atami. Doktor Nagao prožil v sanatoriu léta 1962 až 1967, ale celých těch 5 let nestrávil jen plněním svých povinností. Na 14 dní, dobu sice krátkou, leč významnou, se stal z doktora pacientem a byl uložen na infekční. V létě 1966 při návštěvě infekčního sálu vysoko v horách se následkem vlastní neopatrnosti nakazil od jednoho pacienta virem pravých neštovic. Naštěstí se několik let předtím nechal očkovat, takže z toho nebylo nic vážného. Zajímavé na tom bylo, že tato epizodka zajistila Nagaovi místo v lékařských dějinách. Byl posledním pacientem s pravými neštovicemi v Japonsku. Nagaova klinika se nacházela u nádraží Kinomiya na dráze do Ito nějak zvlášť daleko. Asakawa netrpělivě přihlížel, jak Ryuji nalézá do vozu, načež vyrazil do bludiště atamských kopečků a jednosměrek. Otevřely se dveře ordinace a vyšel z nich doktor Nagao v bílém laborantském plášti. Asakawa s Ryujim se jako na povel otočili a jakmile spatřili jeho tvář, oba zalapali po dechu. Ten detail upocené, stěžka oddechující mužské tváře s krví podlitýma očima. Otevřená rána na jeho rameni, z níž trčela krev, kapla do očí diváka a zacláněla mu výhled. Nesmírný tlak na hrudi, vražedný pohled toho muže. Muže, který právě teď stál před nimi. Doktora Nagaa. Byl sice o dost starší, ale rozhodně to byl on. Kdo jste? Zeptal se doktor zvýšeným hlasem. Tak co, kamaráde, co jste to vlastně před 30 lety provedl v sanatoriu v jižním Hakone Sadako Yamamurové? Zeptal se Ryuji. Ani nevím, kde se to ve mně vzalo. Snad mě horečka a bolesti hlavy připravili o mou obvyklou rozvážnost. To byly první symptomy neštovic, což znamenalo, že už jsem prošel inkubačním obdobím. Byl horký den. Zamířil jsem do zahrady, abych si tam někde sedl do stínu. V tom jsem si všiml mladé ženy, která se tam opírala o kmen stromu a dívala se na svět dole. Byla to dcera jednoho pacienta, který se v sanatoriu léčil už dávno před mým příchodem, jistého Heihachira Ikumi, někdejšího docenta z univerzity. Jmenovala se Sadako Yamamurová. Posadil jsem se vedle ní, usmál se na ní a zeptal se jí, jak se daří jejímu otci. Zadíval jsem se jí do tváře. Napadlo mě totéž, co vždycky. Je vůbec možné, aby po tomhle světě chodila žena s tak dokonalými rysy? Stěžka jsem oddechoval horečkou, ale přesto jsem se dokázal ovládnout natolik, abych jí zlehka položil ruku na rameno a požádal jí: pojďme si promluvit někam do většího chládku, někam do stínu. Neprobudilo to v ní nejmenší podezření. Přikývla a začala se zvedat. Když vstávala, předklonila se a já výstřihem v její blůzce spatřil dokonale tvarovaná ňadra. Byla tak bělostná, že se mi najednou všechny myšlenky obarvily do běla, jako bych z toho šoku dočista přišel o rozum. Měla tak nevinné, tak rozkošné pohyby. Drželi jsme se na lesní pěšině, která nás dovedla až na svah, kde stál starý schátralý domek. Za domkem stála studna a když jí Sadako spatřila, rozběhla se k ní, že má hroznou žízeň. Naklonila se, aby se podívala dovnitř. I já jsem se k ní rozběhl. Ale ne proto, abych se podíval dovnitř. Já chtěl znovu nakouknout Sadako do výstřihu, až se bude předklánět. Z ničeho nic jsem natáhl ruku, bych se těch malých kopečků na její hrudi dotkl. Šokovaně zvedla hlavu. A ve mně se cosi zlomilo. Strhl jsem Sadako na zem, vytáhl jsem jí blůzu přes prsa a pak... Vzpomínám si, že se bránila zoufale, kousla mě do ramene.
Teprve ta ostrá bolest mě přivedla zpátky ke smyslu. Jak jsem se asi v tu chvíli tvářil. Co asi viděla, když se na mě podívala. Tvář z rudy, nepochybně. Při vyvrcholení jsem si tak připadal i já sám. Když bylo po všem, splažila mě nesměřitelným pohledem. Dosud v leže na zádech zvedla kolena a na loktech se pozadu hbitě odsoukala pryč ode mě. Znovu jsem si prohlédl její tělo. Měl jsem pocit, že mě musí šálit zrak. Šedou sukni měla celou zmuchlanou kolem pasu a nijak se nesnažila zakrýt si znovu ňadra. Do místa mezi jejími stehny dopadaly sluneční paprsky a jasně ozařovaly malou tmavou hrudku. Zvedl jsem oči k její hrudi, překrásně tvarovaná ňadra. Pak jsem se znovu podíval dolů. Mezi stytkými pysky jsem v ochlupení spatřil plně vyvinutá varlata. Nebýt lékař, nejspíš bych z toho byl úplně vedle. Já ovšem o podobných případech věděl z fotografie v lékařských publikacích. Syndrom testikulární feminizace. Vyskytuje se velice vzácně. Nikdy bych nečekal, že se s ním setkám jinde než v lékařských knihách. O to méně zrovna v takové situaci. Navenek působí osoba naprosto žensky. Po stránce chromozomální je to však XY, to znamená muž. A z neznámého důvodu bývají všichni podobně postižení lidi velice krásní. Sadako ze mě stále nespouštěla oči. Byl jsem patrně první člověk mimo její rodinu, který tajemství jejího těla odhalil. Snad ani nemusím dodávat, že ještě před pár minutami byla panna. Pokud chtěla žít jako žena, byla to nevyhnutelná oběť. Zabiju tě. Pod náporem odhodlání obsaženého v těchto slovech jsem až zavrávoral a okamžitě jsem pochopil, že svou telepatickou výhrušku myslí smrtelně vážně. Nevycítil jsem v ní nejmenší náznak pochyb. Moje tělo ji přijalo jako fakt. Pokud nezabiju já ji, zabije ona mě. Pud sebezáchovy mě přinutil k činu. Vrhl jsem se na ní, sevřel jí ruce kolem útlého krku a vší silou stiskl. K mému překvapení kladla menší odpor než prvé. Spokojeně přimouřila oči a celá se uvolnila, jako by si přála zemřít. Nečekal jsem, abych se přesvědčil, jestli už skutečně dodýchala. Svedl jsem její tělo a vykročil ke studni. Myslím, že ještě ani v té chvíli jsem nejednal vědomě. Nezvedl jsem jí s úmyslem hodit ji do studny, ale spíš v okamžiku, kdy jsem jí zvedl, upoutal mou pozornost černý kruhový otvor a vnukl mi nápad, co udělat. Zdálo se mi, že mi všechno dokonale vychází, nebo spíš, jako by mnou manipulovala nějaká cizí vůle. Měl jsem jen hrubou představu, co se bude dít dál. Kdesi vzadu v hlavě jsem slyšel hlas, který mi našeptával, že je to všechno jenom sen. Opustil jsem tělo. Sklouzlo po stěně dolů a dopadlo do vody. Když Nagao domluvil, podal mu Asakawa mapu rekreačního střediska Pacific. Kde by na téhle mapě byla studna, zeptal se naléhavě. Myslím, že to bylo někde tady, ukázal na mapu. No jistě. Přesně tam teď stojí srubová osada. Zvolal Asakawa a vstal. Bylo odpoledne všedního dne a srubová osada vypadala opuštěná. Nájemné chatky se zřejmě plnily hosty jen o víkendech a o letních prázdninách. I chatka B4 byla dnes prázdná. Jedno z prken mezi podpěrnými sloupy balkónu přečnívalo okus nad ostatní. Ryuji pod ně zasunul prsty,
a vší silou za něj zabral. Prkno se s hlasitým lupnutím asi v polovině na šikmo rozlomilo. Vybavení uvnitř chatky bylo sice moderní, ale tahle prkna tak křehká, že se dala lámat rukou. Ryuji dovnitř stačil baterku a osvítil prostor pod chatkou. Asakawa přistrčil nos k otvoru ve zdi a nakoukl dovnitř. Světelný kužel baterky mířil na černý hrbol u západní stěny. Asakawa brzy rozeznal, že má nerovný povrch, jako hromada kamenů. Nahoře leželo betonové víko. Puklinami v betonu a mezi kameny vykukovala tráva. Asakawa si okamžitě uvědomil, co má nad sebou. Obývací pokoj chatky. A přímo nad kruhovým víkem studny stála televize s videopřehrávačem. Když si tam před týdnem pouštěl tu kazetu, byla Sadako Yamamurová takhle blízko u něj. Skrývala se tady. Sledovala, co se nahoře děje. Ryuji vytrhal další prkna, až vznikl otvor dost velký na to, aby se do něj vešel člověk. Oba se nasoukali dovnitř a dolezli až k okraji studny. Asakawa dobře věděl, co je teď čeká. Aby Sadako dostali ven, téměř jistě se budou muset do studny spustit. Pomoz mi s tím, pobídl ho Ryuji. Chytil kus železné tyče, která vykukovala z jedné praskliny v betonu a snažil se stáhnout víko dolů na svah. Asakawa se opřel do provizorní páky a Ryuji zároveň zatlačil ze strany. Víko se zmučeným zasténáním spadlo na zem. Okraj studny byl trochu vlhký. Zvedli každý svou baterku, volnou rukou se chytili za okraj a vyškrábali se na nohy. Aby mohli pořádně posvítit dovnitř, museli se horní polovinou těla vmáčknout do zhruba půlmetrové mezery mezi vrškem studny a podlahou. Chladným vzduchem se nesl zatuchlý zápach. Uvnitř studny vládla tak neproniknutelná tma, až měli pocit, že kdyby se pustili rukami, vtáhlo by je to dovnitř. Tak tam někde byla. Žena s neobyčejnými paranormálními schopnostmi, se syndromem testikulární feminizace. Vidíš něco? Zeptal se Ryuji. Kužely světla z baterky odhalovaly, že se na dně studny zhruba 4 nebo 5 metrů hluboko nashromáždila voda. Nevěděli ale, kolik jí tam může být. Ryuji se otočil a uvázal k jednomu sloupu konec lana. Fajn, naměř dolů baterku a drž ji nad okrajem. Hlavně ji pro boha nesmíš pustit. Zatímco vděčně sledoval, jak Ryuji leze dovnitř, modlil se v duchu, aby na něj nikdy nedošlo. Hej, Asakawo, dojdi pro pleník. A taky pro ten tenčí provaz. Asakawa se vrátil ke studni, kde uvázal na konec provazu nádobu s lopatou a spustil je dolů. Ryuji do kbelíku začal lopatou házet zem ze dna studny. Kýblík nahoru. Asakawa položeným břichem na okraji studny vytáhl kbelík ven. Vysypal z něj bláto a kameny a prázdný ho znovu spustil dolů. Vypadalo to, že do studny, ještě než ji zavřeli, stačilo napadat pořádné množství písku a hlíny. Ryuji vyšplhal po laně. Si na řadě, postrčil Asakawu ke studni. Nedokážu to. Nedokážu tam dolů slézt. Ryuji ho popadl za límec a dvakrát ho propleskl. Já to z tebe vymlátím. Nedokážu tam dolů slézt. Smrt už ti klepe na dveře, tak bys s tím měl něco začít dělat. A žádné já to nedokážu. Nebuď sketa. Nejde to jen o život tvůj, kamaráde. Chceš ty svoje 2 lásky stáhnout sebou? Pomyslel na Shizu Yoko. Zbabilost si teď nemohl dovolit. Měl jejich život ve svých rukou, jenže ty ruce ho neposlouchaly. K tomu, aby zlá vůle přetrvala na světě i po smrti, jsou zapotřebí 3 věci, řekl Ryuji. Uzavřený prostor, voda a pomalá smrt. Za prvé, za druhé, za třetí. Čili pokud někdo zemře pomalu, v uzavřeném prostoru, za přítomnosti vody, pak obyčejně jeho rozezlená duše na tom místě straší. A teď se podívej na tuhle studnu. Je to malý uzavřený prostor. Je v ní voda. A vzpomeň si, co říkala ta stařena na tom videu. A jsi od té doby zdráva? Jestli si budeš pořád hrát ve vodě, chytíte mořské obludy. Hrát si ve vodě, to je ono. Sadako si tam dole v té černé kalné vodě hrála dokonce i teď. Nekonečnou vodní podzemní hru.
Asakawa skřivil tvář a tiše zasténal. Uzavřený prostor, voda a pomalá smrt. Tyhle 3 podmínky umožňují, aby zlá vůle přetrvala i po smrti. Asakawa házel lopatou, šátral v bahně. Děsivá únava a stres dočista utlumili jeho nervozitu a on dávno zapomněl na lhůtu, která mu visela nad hlavou. Připadal si jako opilý, ztratil pojem o čase. Stejně ho nemohl měřit jinak, než podle toho, kolikrát už se k němu do studny vrátil prázdný kbelík podle tepu vlastního srdce. Konečně oběma rukama nahmatal velký oblý kámen. Byl hladký a příjemný na dotek, s 7 dírami na povrchu. Zvedl ho z vody, opláchl bahno ze všech záhybů. Chytl ho v místech, kde kdysi zřejmě bývaly ušní dírky a zjistil, že se dívá na lebku. Jeho fantazie ji obalila kůží. Do hlubokých prázdných důlků se vrátily velké jasné oči. Mezi nimi se vynořila chrupavka a sformovala se do elegantního nosu. Dlouhé vlasy měla mokré, po krku a spoza uší jí stékala voda. Sadako Yamamurová párkrát zamrkala melancholickýma očima, aby se zbavila kapek na řasách. V Asakavových dlaních působila její tvář hrozně pokřiveně. Přesto z ní vyzařovala původní krása. Usmála se na Asakavu, pak přimhouřila oči, jako by se snažila na něco zaostřit. Asakavo, neměl si lhůtu v 10:04? Tak můžeš slavit. Je 10:10. Asakavo, slyšíš mě? Jsi ještě naživu? Kletba je zlomená. Jsme zachráněni. Hej, Asakavo. Je 19. říjen, pátek. Ze spánku Asakavu probudil telefonát z recepce. Správce jim chtěl připomenout, že se do 11 měli odhlásit a ptal se, jestli si náhodou nepřejí zůstat ještě 1 noc. Jistě, hned si zbalíme a odjíždíme. Promluvil co nejúřednějším tónem, stejně jako správce. A zaslechl z kuchyně tiše trčet vodu. Nejspíš včera večer někdo pořádně nedotáhl kohoutek. Asakawa zavěsil. Zatřásl s Ryujim. Hola, Ryuji, vstávat. No tak, Ryuji, jestli odsud hned nevypadneme, naúčtují nám ještě 1 noc. Zatřásl Ryujim o něco důrazněji, ale ani tím ho neprobudil. Když zvedl hlavu, spatřil na stole v jídelně mléčně bílou igelitovou tašku. V tom okamžiku, jako by mu nějaká náhodná událost připomněla útržek snu, se mu vybavilo, co je uvnitř. Vyzvedl jsem jí z chladné země pod podlahou. Naskládal jí do igelitové tašky, srčení vody. To Ryuji včera večer omýval v dřezu ze Sadako bahno. Voda ještě tekla. Vymezený čas už tehdy dávno minul. A přece byl Asakawa pořád naživu. Ryuji se zvedl na nohy a trochu zavrávoral. Všechny svaly měl stuhlé. I on sám měl problémy přinutit tělo dělat to, co po něm chce. Nemáš náhodou pocit, že to třeba ještě neskončilo? Dělá ti to starosti? Tobě ne? Možná. A proč? Co konkrétně? To, co říkala ta stařena. Příští rok přivedeš na svět dítě. Tohle je její proroctví. Jakmile zjistil, že Ryujiho pronásledují ty též pochybnosti, zatoužil potom je rozehnat. Třeba se tohle výjimečně týkalo Shizuko, a ne Sadako. Ryuji to okamžitě odmítl. Nesmysl. Všechny výjevy na videu pocházejí přímo ze Sadačiných očí a její mysli. Ta stařena jasně mluvila k tomu, kdo se na ní dívá. To znamená k Sadako. Třeba se to proroctví nevyplnilo. Sadačina schopnost předvídat budoucnost by měla být neomylná, 100%. Jenže nebyla po fyzické stránce způsobila rodit děti. Proto je to tak zvláštní. Biologicky byla Sadako muž, ne žena, takže v žádném případě nemohla porodit dítě. Navíc byla skoro až do smrti pana a? První, s kým měla v životě styk, byl Nagao. Poslední oběť pravých neštovic v Japonsku. Zvláštní náhoda. Ryuji se mu na chvíli zahladil do tváře, jako by se chtěl ujistit, že ten muž před ním je skutečně živý. Pak 2krát přikývl. Asi máš pravdu. Pomalu vydechl a opřel se do křesla.
Ale stejně. Co? Ryuji se znovu napřímil a jako by sám pro sebe se zeptal, co tedy Sadako přivedla na svět? Asakawa se od Ryujiho oddělil na nádraží v Atami. Měl v úmyslu odvést Sadačiny pozůstatky jejím příbuzným do Sashikiji a povědět jim, ať jí přichystají důstojný pohřeb. Zhruba v době, kdy se Asakawa v hotelu na Ošimě chystal do postele, podřimoval Ryuji u stolu ve svém bytě. Najednou sekl rameny a obličej se mu nepřirozeně skřivil. Ryuji sebou trhl. Seděl rovně jako s pravítkem v zádech a koulel nepřirozeně vyvalenýma očima. Ty oči byly podlité krví. Zdál se mu sen. Ryuji, který měl obvykle pro strach uděláno, se celý klepal jako osika. Nedokázal si ten sen vybavit. Ale stuhlost jeho těla a tahle roztřesenost jasně svědčili o tom, že muselo jít o nějakou noční můru. Nemohl popadnout dech. Podíval se na hodiny, 21:40. V první chvíli si význam toho časového údaje neuvědomil. Ryuji se zhoupl na židli a zrak mu padl na videopřehrávač. Ta osudná kazeta byla ještě vevnitř. Bůh ví, proč nedokázal od přehrávače odtrhnout zrak. Zíral na něj dál a dál. Sípavě oddechoval. Na tváři mu vykrystalizovalo neblahé tušení a hlavou se mu začala hnát sled výjevů, které nenechávaly ani kousek místa pro logické myšlení. Sakra, ty jsi přišla. Srdce mu bylo stále rychleji, už předbíhalo i tikot hodin. Pocítil silný tlak na hrudi. Znovu zvedl zrak hodinám. 21:44. Naprázdno polkl. Proč to jde jen po mně? Proč to jde jen po mně, když to nešlo po Asakawovi? To je nespravedlnost. Zmítal jim zmatek. Co se to tu děje? Vždyť jsme to zaklínadlo přece odhalili, tak proč? Zbytku jeho vědomí se ještě podařilo vydat tělu několik rozkazů. Vstaň a mysli. Plazil se po podlaze k videopřehrávači. Zmáčkl ejekt a vyndal kazetu. Proč tohle dělám? Nenapadlo ho nic jiného, než si důkladně prohlédnout kazetu, která za tohle všechno mohla. Obrátil ji ze strany na stranu a už ji chtěl vrátit zpátky do přehrávače, když v tom se zarazil. Na hřbetě byla nalepená popiska a na ní něco napsáno. Asakawovou rukou. Liz Minnelli, Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., 1989. Zřejmě na ní byl nějaký hudební pořad, než ji Asakawa použil ke skopírování toho videa. V tom mu páteří projel elektrický šok. V jinak prázdné mysli se v mžiku sformovala jediná myšlenka. Hloupost, zavrhl jí v duchu. Ale když kazetu znovu otočil, ten náhlý nápad se proměnil v jistotu. Ryuji rázem pochopil spoustu věcí. Hádanku zaklínadla, proroctví té stařeny a skutečnou moc těch scén na kazetě. Proč ti 4 studenti utekli z chatky bez toho, že by se pokusili zaklínadlo splnit? Proč stál Ryuji na prahu smrti, zatímco Asakawův život byl ušetřen? Co přivedla Sadako na svět? Odpověď byla na snadě, měl jí přímo před sebou. Až do téhle chvíle si neuvědomil, že se Sadačiny síly spojily ještě s jinou silou. Chtěla mít dítě, ale její tělo jí ho nemohlo dát. A tak uzavřela smlouvu s ďáblem. Na mnoho dětí. Kam až to povede? Doplazil se k telefonu a začal vytáčet číslo k Asakawovi domů, ale pak si vzpomněl, že Asakawa je ještě v Ošimě. Vytočil číslo Mai Takaové. Sám nevěděl, jestli ho k tomu vede zoufalé pouto k životu, nebo jen touha ještě naposledy zaslechnout. Už v tom sám neviděl žádný rozdíl. V tom se mu v hlavě ozval hlas. Vzdej to. Nebylo by správné jí do toho všeho zatáhnout. Ale na druhou stranu pořád tu bylo to smítko naděje. Pořád by ještě mohl být čas. Pohled mu sklouzl k hodinám na stole. 21:48. Přiložil si sluchátko k uchu a čekal, až Mai přijde k telefonu. Najednou ho začala nesnesitelně svědit hlava. Začal si jí zběsile škrábat, až si vytrhl několik chomáčů vlasů. Při druhém zazvonění Ryuji zvedl oči. Přímo naproti němu na prádelníku stálo zrcadlo a on v něm viděl obraz své tváře. Rázem zapomněl, že pod bradou drží sluchátko a naklonil se k zrcadlu.
Sluchátko spadlo na zem, ale Ryuji mu nevěnoval pozornost, jen upřeně zíral do zrcadla. Viděl tam úplně cizího člověka. Tváře měla zažloutlé, vyschlé a popraskané, vlasy v celých chomáčcích vypadávaly a odhalovaly četné hnědé strupy. Halucinace. To musí být halucinace, přesvědčoval sám sebe. Přesto už neovládl své emoce. Ze sluchátka na podlaze se ozval ženský hlas. Halo? Halo! Ryuji to dál nedokázal snést, začal křičet. Jeho křik na dobro přehlušil Mai, takže nakonec svou milovanou přece jen nezaslechl. Tvář v zrcadle skutečně mohla patřit jemu, ale tak o 100 let staršímu. Ani Ryuji by se nikdy nenadál, jaká hrůza může být setkat se sám se sebou v jiné podobě. 21:49. Jeho přání naposledy si promluvit se ženou, kterou miloval, se mu krutě nevyvedlo. Místo slov jí zahrnul jen svým smrtelným sténáním. Je 20. října. Sobota. Asakawa seděl přímo před počítačem. První polovinu svého souhrnu už si uložil na disketu. Teď potřeboval doplnit zbytek, všechno, co se událo od pondělka, kdy objevili jméno Sadako Yamamurové. Chtěl svou zprávu dopsat co nejdřív. Najednou ho napadlo, co asi dělá Ryuji. Ne, že by o něj měl strach, jen se mu z ničeho nic vybavila jeho tvář. Asakawa se zvláštním znepokojením sáhl po telefonu. Po 7 zazvoněních konečně zaslechl, jak někdo zvedl sluchátko. A ohromně se mu ulevilo. Odpověděl mu ale ženský hlas. Prosím. Ten hlas byl slabý a tichý. Asakawa už ho slyšel. Dobrý večer, tady Asakawa. Ano, ozvalo se tiše. Vy jste asi Mai Takaová, víte. Je tam někde Ryuji? Bylo mu divné, proč Ryuji mu nepředala telefon hned. Pan profesor je mrtvý. Co se to pro boha dělo? Vzpomínky se mu vracely jedna za druhou, ale žádná nedávala smysl. Čím usilovněji přemýšlel, tím méně dokázala jeho mysl vstřebávat a nit mezi jednotlivými událostmi se čím dál víc zaplétala. Až hrozilo, že se úplně přetrhne. Uklidni se a mysli, nakazoval si. Nakonec si uvědomil, na co se musí soustředit především. Zaprvé se nám ve skutečnosti nepodařilo rozluštit zaklínadlo. Způsob, jak uniknout smrti. Sadako si nepřála, aby někdo vyzvedl její kosti a zajistil jí slušný pohřeb. Přála si něco úplně jiného. Co? Co si mohla přát? A jak to, že já ještě žiju, když jsme na to zaklínadlo nepřišli? Co to znamená? Jak to, že jsem přežil jenom já? V 11 dopoledne následujícího dne měla vypršet lhůta Shizu a Yoko. Teď už bylo po 9. večer. Jestli něco neudělá, tak o ně přijde. Zatím se o kletbě snažil přemýšlet jen z pohledu Sadako, ženy, kterou potkala nečekaná smrt. Ale teď o tomhle přístupu zapochyboval. Začínal zatím vším tušit bezbřehé zlo, které se jenom vysmívá lidskému utrpení. Je 21. října. Neděle. Venku začalo svítat. Asakawa ležel na podlaze a poslouchal svůj vlastní dech. Venku štěbetali ptáci. Nevěděl, jestli sní nebo bdí, prostě se najednou probudil na podlaze. Zamžoural do ostrého ranního světla. V tom světle se zvolna rozplývaly obrysy lidské postavy. Neměl z ní strach. Strhnutím se probral a zahleděl se na ní. Ryuji. Ryuji, jsi to ty? Postava neodpověděla, ale Asakawovi se z nenadání vybavil titul knihy. Tak jasně, jako by ho měl vypálený přímo do záhybů mozkové kůry. Člověk a epidemie. Jenomže kde v téhle 300stránkové knize hledat odpověď? Asakawa opět pocítil záblesk intuice. Strana 191. To číslo měl vpálené do mozkové kůry. Otevřel knihu na udané straně. Tam ho okamžitě upoutalo jediné slovo a začalo mu pulzovat před očima. Stále větší a větší. Reprodukce. Základním pudem viru je reprodukce. Virus napadá živé buňky, aby se mohl množit. Aha, vydechl Asakawa.
Konečně pochopil podstatu zaklínadla. To je přece jasné, co jsem minulý týden udělal, Ryujine. Přinesl jsem kazetu domů, skopíroval ji a dal ji Ryujimu. Zaklínadlo je jednoduché. Udělej kopii a někomu ji ukaž. Pomáhej nahrávce v reprodukci tím, že ji pustíš někomu, kdo ji ještě neviděl. Vzal do ruky telefon a vytočil číslo do Ashokagi. Zaprodávám teď svoji duši ďáblu? Abych zachránil manželku s dcerou, chci uvrhnout do nebezpečí manželčiny rodiče. Ale kvůli záchraně své dcery a vnučky budou jistě rádi spolupracovat. Stačí jen, aby pak sami zase udělali kopie a ukázali je někomu dalšímu a budou ze všeho venku, ale pak... Co pak? Začne se to rozrůstat jako pyramida. Nesrovnatelně rychleji, než kdyby putovala jen jedna kopie. Během půl roku už bude nakažené celé Japonsko a infekce se rozšíří do zámoří. Vypukne panika. Kde to skončí? Kolik obětí si epidemie vyžádá? Zášť jedné ženy vůči masám, které dohnali její rodiče k smrti, a zášť neštovicového viru vůči lidské vynalézavosti, jež ho přivedla na pokraj vyhynutí, se spojili v těle krom obyčejné osoby jménem Sadako Yamamurová a vrátili se na svět v nečekané, netušené podobě. Abych zachránil svou rodinu, vypustím do světa epidemii, která může zahubit všechny lidi na zemi. Pokud nechám Shizu si jako zemřít, všechno tím skončí. Když virus přijde o hostitele, zahyne. Asakawa vytrvale držel nohu na plynu a auto mířilo k Ashikaze. Ve zpětném zrcátku viděl nebe nad Tokiem, zvolna ustupující do dálky. Plula po něm černá mračna, plazila se jako hadi, kteří dávají světu najevo, že bylo vypuštěno apokalyptické zlo.